Míšmaš Art. Rozhovory o umění s Míšou Vrchotovou a Mášou Pivovarovou. Můj dnešní host patří ke generaci umělců, která vyrůstala ještě v době normalizace, ale na výtvarnou scénu vstoupila až v po revolučních devadesátkách, které v dějepise českého umění tvoří specifickou kapitolu. Nejen o ní budu dnes mluvit s Josefem Bolfem, malířem, významným představitelem této generace, jehož naopak poslední práce jsou k vidění na výstavě Melancholie vnějších mezí v Holešovickém doxu. Josefe, vítej ve Vintrnicevě, Vile, děkuji, že jsi už podruhé na podcast Myšmaš Art udělal čas. Děkuji za pozvání. Vedle své volné tvorby také učíš na AVU, spoluvedeš ateliér Malba 3. Sám si jako student na stejnou školu nastoupil v roce 1990. Studoval si u Jiřího Načerackého, Vladimíra Kokoli, také Vladimíra Skrepla. Jak to v prvním porevolučním roce na Akademii výtvarných umění vůbec vypadalo? Bylo to nějakým způsobem náročný, nějakým způsobem méně náročný, protože byl jakoby rozdělený ten svět hodně podle těch jednotlivých jako vedoucích pedagogů a myslím si, že každý měl úplně jinou představu o tom, jak by to umění mělo fungovat nebo co by se v tom mělo jako vyučovat. Některé ty ateliéry byly více zaměřený jako na takovou extenzi střední školy, některé byly více zaměřené na nějakou práci se současným uměním. A byl tam takový zmatek, který si v tom českým uměleckým školstvím je pořád, nebo zmatek takový nějaký jako nesoulad mezi něčím, čemu se říkalo jako konzervativnější a něčím, čemu se mu se říká jako progresivnější vlna, to se pořád tak jako mele mezi sebou. Tak to bylo možná víc vidět, jako no, nebo to bylo cítit. Nicméně v druhé polovině 90. let Avu absolvovala poměrně silná generace umělců, mezi nimi také Jan Mančuška, Jan Šerých a to Máš pozdější rektor Akademie výtvarných umění, se kterými si v roce 96 založil skupinu Bezhlavý jezdec. Co vás k založení skupiny vedlo a dohromady svedlo? Tenkrát už to bylo jinak, že na Čerecký se tam pohádal, že já odešel a pak tam byl Kokolia, u kterého jsem já studoval. A pak jsem odešel ještě k Vladimirovi Skreplovi. Protože s Honzou Širicha jsme se znali už od střední školy a s Tomášem Vaňkem, který studoval u Jiřího Sobka a Janem Mančuškou, který studoval nejdřív u Jitky Sobodové, a pak u Vladimíra Kokoli jsme nějak začali potkávat víc jako trochu mimo školu v nějakých hospodách a na koncertech a tak. A nějak jsme se bavili o tom, co budeme dělat dál a Přišlo nám, že ty naše věci si spolu neúplně jako konvenují, ale jako lidsky jsme si byli nějak blízko. Ono to vždycky bylo trochu tak, že jsme byli jako spíš já s Honzou jsme byli trochu jedna jako část a Jano s Tomášem druhá tak prostě bylo to nějaká jako nějaký přátelství, nás se svedlo hlavně dohromady a pak asi i zatím byla třeba nějaká představa, že když budeme mít, jako, když, se, pokusíme něco si sepsat nebo nějak si to definovat, že třeba bude se nám s nás o tom mluvit a s nás se nám budou třeba i jako dělat výstavy, nebo byl to mix, mix jak přátelství a, a určitě i nějaký jako kariérní prozíravosti, nebo jak to, jak to vy, jste, vy, jste, založili galerii Vitrínka tenkrát. To vymyslel Tomáš Vaněk, to bylo v Holešovicích, kousek od míst, kde měl v té době ateliér a tam to byla obyčejná vitrína, kde dělali umělci různý, vystavovali různé věci, fotografie, instalace, kresby, obrazy a tak je pravda, že to vlastně bylo i v době, kdy byl Behemoth a MXM jako soukromý galerie, Národní galerie vlastně že obsadil Milan knižák nějakým způsobem, který byl pro většinu lidí jako neprůstřelný ale začalo vznikat díky tomu možná i spoustu jako menších galerií. Vznikl display, vzniklo AM180 a my jsme asi byli jako jedna z těch, let z těch jako prostě nějakých alternativ. Zároveň jste patřili k první polistupové generaci, která mohla bezprostředně, bez spoždění a přímo sledovat dění na zahraniční scéně. Teoretici umění vyzdvihují, že jste mezinárodní kontext dobře znali, ale nikdy nekopírovali úspěšné zahraniční vzory. Vzpomenej si ještě, co pro tebe v té době bylo na mezinárodní národní scéně podstatné? Pamatuju si, že jako, bylo toho samozřejmě víc, ale takový jako velký šok pro mě bylo, když jsem na dokumentě, jsem zapomněl, to bylo číslo, ale měl tam Mike Kelly s Tonym Ouslerem takovou instalaci, která se jmenovala Poetic Rooms a to mi přišlo jako velký zážitek, proto Tony Ousler pracoval s videama, který byly ne jako klasicky jako v televizích nebo na, na plátnal na nějaký, jakoby, to byly nějaký panáci nebo nějaký jak, patvary, na kterých se promítali obliče, který mluvili, byli to třeba i nějaký hudebníci nebo tak. A pak tam byla nějaká veliká část instalace, byla od Michaela Kellyho, kdy byla nějaká kytara, která vás byla, protože k tomu byl takový strašně jako expresivně namalovaný obraz. Tak to byla jako hodně výrazná věc. Vůbec třeba to setkání právě s tou americkou školou, jak, že to používalo nějaký punkový jazyk a zároveň to citovalo i klasické věci a tak, tak to mi přišlo hodně takový jako důležitý moment. Byla to také doba, kdy do Prahy začaly přijíždět hudební skupiny, jejichž nahrávky se před pádem železné opony scháněly po různých neoficiálních, vlastně ilegálních burzách. Co si v té době poslouchal? nejdřív jako všichni jsem tak nějak brouzdal mezi metalem a depešákama a pak jsem nějak objevil Cure, to bylo pro mě takový jako hodně, do je to taková jako, citová záležitost a taky Nika a i samozřejmě nějakou industriální hudbu jsem objevil přes Anštyr Bauten, i jak britský kapely, Coil, Test Department a Troubling Crystal spíš tyhle ty jako punkovější věci no, s nějakým poetickým přesahem, jak to nazvat. <laughs> Mělo to přesah i další, byla hudba přímou inspirací i pro tvoji tvorbu? Jako často se mi stává a stávalo, že třeba nějaký obrazy nebo nějaký série obrazů můžou odkazovat názvem na nějakou jako třeba skladbu nebo na nějaký verš, který jsem třeba špatně jakoby asi zapamatoval nebo tak, což je myslím součást toho, jak s tím nějak jako pracuju, ale přímo, takže bych to byl schopný vetknout do paměťový části a říct, že to prostě je tahle ta přesná inspirace hudební, tak to asi úplně ne. Přelom 90. a 0. let byla také doba jakéhosi vystřízlivění, kdy pro západní galerijní svět přestalo být umění bývalého východního bloku v uvozovkách, nebo možná i bez uvozovek exotikou a začal o zdejší tvorbu ztrácet zájem. Jak na tu dobu vzpomínáš, jak si na ně jako umělec reagoval? To byl takový ten velký, takový ten velký jako nádech, že prostě je tady něco jinak, než je, než je, jinde ve světě a pak vlastně i takový, to byla součást toho vystřízení, ale to myslím bylo i společensky, že ekonomicky to utahování opasku, jakože Klaus, a jako, který byl premiérem, ještě ne, prezidentem. Jakože se ukázalo, že ten velký jako nádech musí být vystřídaný zase nějakým jako výdechem. Tak prostě spoustu věcí nefungovalo, tak asi, jak, jak si někteří lidé mysleli, včetně asi i nějakým způsobem třeba nás. Ale taky to bylo spojené i s nějakým, jako, že, že jsem skončil tu školu, jsem nevěděl jak. Taky byl i jiný segment těch sběratelů, že vlastně všichni šli ještě po té moderně, která ještě nebyla tak jako profláknutá, že se tolik jako že A taky si všichni nejdřív kupovali podnikatelé ty fialový sakáty, ty velký auta, jako až, až potom ty další generace, že jo, přijde na to, že ty věci můžou být taky nějak trochu jinak. V tom to bylo vlastně náročný i v tom, že, nebo komplikovaný i v tom, že vlastně člověk musel nějak začít fungovat a třeba ta škola moc jakoby s tímhle tím letím, že by tam byl nějaký seminář o tom, že byste měli platit daně, to třeba jako ne, <laughs> nebo že by člověk měl nějak vůbec nějak fungovat, to jsme se nedozvěděli, což je pochopitelný. No a musel jsem hledat nějaký způsob fungování, když jsem restauroval a potom jsem maloval u různých filmových produkcí a byl takový jako z mnoha úhlů zvláštní období, protože vlastně ten zájem byl jako byl třeba o tu práci minimální. Tenkrát proběhly i nějaké větší výstavy, které byly zaměřené na malbu, kde prostě z nějakého důvodu jsem prostě zastoupený nebyl, nebo i který mapovali nějaký mladý umění, kde jsem také jako nebyl. A to jsou všechno věci, které se člověku také jako sčítají. A pak vlastně i ta práce toho, toho, filmu byla pak nějakým způsobem trošku devastující. Když jsi zmínil film v roce 2008, si vytvořil svůj první animovaný film Obývací pokoj, co ti jako malíře na videu přitahovalo? Já chci se zmínit dopředu k tomu, mm -hmm. že vlastně jeden zběratel tady velký byl, to byl Richard Adam, který se o jistý segment jako umělců v té generace staral. Takže to zase, abych to úplně neschodil. Jako jo. A mě teď napadá no. jméno brněnského sběratele Tuče. O jeho sbírce, která byla vystavovaná mimo jiné na bydílku, bude za chvíli Máša točit to rozhovor s Františkem Zachovelem no ten, a Petrou Příkazkou. No, ten taky jako, že nějak fungoval. Tak pro mě osobně třeba ten Richard jako fungoval víc. Jako to už pak byly takové jako niance, ale moc vlastně těle těch lidí, kteří by uh, chtěli podporovat jako m, živé umění v té době vlastně jako nebylo. Tak zpátky k tomu filmu. No to byl loutkový, jako, nebyl dělaný formou stop time animace, ale živé akce, že vlastně herci hráli, herci hráli s loutkama a zatím byla prostě nějaká jako úvaha, že vlastně ten obraz je nějakým způsobem časová jakoby konzerva, kde ten čas je prostě nějak jako nadspanej, který s tím člověk prožije i který pak ten divák z toho může jako získat, ale že u toho filmu ten čas je prostě jiný, že tam je ten průběh, tak v podstatě tohle to byl rozhejbaný nějaký dva nebo tři obrazy, jako který jsem předtím namaloval, pak nějak někde zmizeli, tak já jsem pak taky si asi trochu chtěl udělat nějakou jejich verzi. A pak taky zatím byl nějaký, že já jsem byl tenkrát v nějakým pobytu ve státech v New Yorku a měl jsem představu, že současné jak české umění může být relevantní jenom, když bude pracovat s nějakým jazykem, který samozřejmě pracuje s tím, co je obecně srozumitelný, ale i s tím, co vychází z nějakých lokálních proudů, to bude jak z Hurvínek, nebo nějaký prostě jako Švankmajer nebo tak, takže tam byly tyhle ty úvahy. Ale primárně šlo o to pracovat nějak s tím časem a s tím zvukem, s tím časem a s pohybem těch figur, těch loutek, jako, což bylo hrozně přitažlivý jako pro mě. Ke krátkému filmu si se později opakovaně vrátil. Jak ho vnímáš v souvislosti se svojí tvorbou? Budeš se k němu ještě vracet, nebo je to pro tebe uzavřená kapitola? Nevím, no, ono, mezi kým se stalo to, že mi ty loutky někdo ukradl. <laughs> Takže jsem jako přišel o tu možnost <laughs> a jsem teda domluvený s někým, že je udělá jako by znova, ale. To zase naráží na moje jako produkční a přesvědčovací schopnosti, že, že to musím nějak jako si celý složit. Ale je pravda, že vždycky ty filmy, ten poslední, který vlastně si myslím, že nějakým způsobem je třeba výtvarně nejzajímavější nebo nejpřitažlivější, protože tak poslední, že jo, je ten z roku 2014 Těžká planeta, který byl dělaný právě různýma způsoby animace. A tam mi i víc vyhovovalo to, jakým způsobem jsem s tím pracoval, protože jsem pracoval s jedním animátorem tři čtvrtě roku, půl roku na nějakých věcech. těch filmů s maloutkama je to těžký, že vlastně musíte být jako režisér a většinou máte nějakého kameramana, který je tak jako kamarád, ale zároveň absolvoval famu, což znamená, že všemu jako rozumí. <laughs> Takže to bylo takový komplikovaný někdy, že jsme se museli nějak jako dohadovat. Nakonec ty filmy mám rád a teď jsem i vystavoval tady v DOXu na výstavě ke Kavkovi jeden, kterým jsem měl jako nejodtažitější pocit, že tam se něco nepovedlo a teď mi přišlo, že to je v pořádku po těch letech. Ale rozhodně ta práce jako s tím jedním člověkem nebo nějaká jako míň akčnější mi vyhovovala jakoby víc. Jo. A vždycky to bylo s nějakým jako takovým rozhodnutím, že jsem měl třeba nějaký projekt, který jsem směřovat rok, dva a k tomu se to hodilo. Tak jsem se musel tak nějak jako do toho produkčního módu jako hodit a nějak to prostě jako začít organizovat, no, což je vlastně to nejsložitější. Mám pořád nějaké představy a nějaký plány, ale zatím narážejí na moje jako producentské <laughs> manažerské schopnosti. A jak je to s komiksem? Ten pro tebe byl také důležitý komiks byl taky důležitý. Tam myslím, že v těch obrazech současných je pořád práce s nějakým jako narrativem, ale spíš v nějakým jako nějaký potencialitě. Jak mi to přijde, jako by to byl první záběr nějakého filmu, ty obrazy třeba, nebo ještě před titulkama nějaký kousek, jenom záběr z nějaký scény. A u těch komiksů já jsem jich dělal několik, ale taky jsem žádný nedokončil. Já vždycky vlastně jsem zjistil, že mě vlastně ten příběh úplně nezajímá nebo nedokážu jako s tím pracovat. Já mám takovou zkušenost, že když jsme s Ondřejem Štindlem dělali, nebo když Ondřej psal e, tu knihu Mončen, tak my jsme to zpočátku začali psát jako filmový scénář a nějak mm, jsme se scházeli, nějak to zapisovali, Ondřej měl vždycky spoustu prostě jako představ o tom, kam ten příběh bude se ubíhat a já jsem se vždycky představil nějakou scénu, kterou jsem mu jako popsal a tím už to pro mě trochu skončilo, protože už vlastně, tak to je nějaký můj limit, že vlastně se mi, že mě vlastně ten příběh až tolik nezajímá, že mě vlastně zajímá ta nějaká scéna, nějaká právě potence k tomu, že se něco může stát, ale už pak to, co se děje, mi přijde většinou jako nudný. <laughs> Nebo nechce se mi to, nejsem schopný to moc jakoby rozvíjet. Paradoxně, i když tam ty příběhy nějak jsou, tak to nevidím úplně v tom příběhu, ale v nějakém tom zastavení, který může se rozeběhnout kamkoliv. Jako... Prostě i nad příběhem uvažuješ jako malíř podstatě, no jasně, takže jo. S tvojí tvorbou bývá hodně spojována také zkušenost z dětství, kdy si vyrůstal na nekonečném sídlišti Jižní město, i když tady je asi potřeba varovat se doslovné interpretace. Přesto jak moc tahle zkušenost tvojí práci ovlivnila a ovlivňuje? Určitě mě ovlivnila hodně, tak přirozeně člověk za trochu styděl, že je z toho předměstí, protože takový debilní, když jste z vesnice, chce z vesnice, když jste z centra, tak se z centra to předměstí takový přiblblý mezi ještě to bylo zprofanovaný tím komunismem. A pak nějakou dobu jsem se ocitl mimo, že jsem bydlel někde pryč u někoho a tak. A pak jsem se zase vrátil, protože jsem zdědil garzonku po babičce a došlo mi, jak je to vlastně něčím jako strašně přitažlivý a zajímavý. Vlastně pomohl hodně ten odstup jako a tam ten návrat jako ex post. Ten nějak má ještě takovou dost specifickou vlastnost, že je nedostavěný, že tam došly nějak ty peníze a Jetelová tam měla dělat nějakou tu úpravu, která emigrovala. A spousta věcí se nedodělalo a, a ty baráky nejsou vlastně stavěný, jak, jako jak mají být urbanisticky ve městě, že prostě není to ulice, vedle které by byly domy, ale většinou to jsou nějaké jakoby ulice, nad kterýma měly být právě nějaké pěší zóny v nějakých nadchodech, které se nedodělali. Tam jsou vždycky jako nedokončený jako kusy nějakých nadchodů, podchodů a kolem toho jsou poměrně velké plochy, které jsou prázdné, tam jsou tak jako trochu nelogicky rozházené ty baráky, tak to má takovou zvláštní prostě strukturu. Ono se nestavilo od města klesu, ale od lesa k městu z nějakého důvodu. A určitě tahle zkušenost takový nějaký neuchopitelnosti architektury, nějakého zmatku v tom skladu a tak je v těch obrazech pořád, jako myslím, přítomná. My jsme se stěhovali do nehotového prostředí, Zas tam chodilo po nějakých těch prknech občas bahnem a. Nebylo to to zelený jižní město? Nebylo, tak který je známe teď vlastně už dneska. jako vlastně, už je to vlastně, že tam ty stromky byly takový jako zakrslý, mrňavý a, a, ale bylo tam hodně staveb a pamatuju si, že přímo pod naším panelákem se stavěla nějak, už nevím, asi školka nebo... Takže tam byly prostě sklady různých jako panelů a nějakých hořlavin nebo všeho a skelných vat a tak. A byl to takový jako nebezpečný, přitažlivý něčím. Zároveň ty věci před tou stavbou jsou stejný, jako kdyby se to rozbíjelo, takže to byl takový jako přesmička k těm destruktivním jako tendencím v těch obrazech. <laughs> Takže když dneska pracuješ, no. tak se vracíš ve vzpomínkách do dětství, nebo už je to, už je to posunutý někam Ale jinam? Už, už, je to posunutý, už to spíš funguje, jako že ty, že ty baráky, prostě, který to sídliště je tam svým způsobem jako nějaký skladební prvek, jako, jako slovo ve větě, nebo tak. Jako ne, už to není to určitý. Jako já jsem s tím dlouho pracoval, tak jsem si fotil ty místa, pak jsem je různě jako překresloval, pokazil perspektivně, nebo tak od nějaký doby to v tom prostě už jakoby je a je to nějak jako součást toho, jako to jak u těch obrazech uvažuju, ale není to prostě už natolik stigmatizovaný nějakým osobním třeba traumatem nebo tak, ale spíše to prostě jako architektura prostě, dům. Říkal jsi, že i ozvěna tam zněla trochu jinak. Jo, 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 určitě tak ne všude, že? ale prostě byly tam místa, kde oni se snažili stavět takový ty jakoby vnitro bloky v uvozovkách nebo prostě bloky a že ono to je obří, jak to nebyly teda na té hřiště, tenkrát byly všechno jako vylitý betonem, tak prostě ta ozvěna byla zvláštní, protože ty balóny se různě jako odrážely, tam byly takový stěny, jako konkrétně na jednom tom hřišti. Mám nějak jako, jako představu, tak prostě ta ozvěna byla veliká. Všichni odjížděli pracovat, tam nebyla žádná praco... pracovní, příležitosti. pracovní příležitosti pro dospělí, takže většina odjížděla pracovat do města, do centra a byly tam vlastně od nějakého brzkého rána do druhý, třetí, tam byly většinou děti, jako, nebo prostě nějaký s nějakými pískama. Bylo no. to jiné město. Jiné město, no, úplně. Mělo to jinou, jinou prostě strukturu a to mi dochází, že až ex post, ale jakože vlastně na těch obrazech ty děti tam na tom sídle opravdu byly sami, jako nějakou, nějakou hodinu. A možná i s, i s tou ozvěnou. Vlastně je to taky práce s nějakým prostorem, jo, jasně, A nějakou no, no, další dimenzí, zvukovou dimenzí. Ono to buduje jako ten prostor, že prostě ta ozvěna je jakoby výrazná a vytváří tam nějakou představu ty se pohybuješ v nějak jako mentálně. My jsme mluvili o prostředí jižního města, ve kterém si vyrůstal a už ve tvých starších pracech se opakovaně objevuje taky motiv školního prostředí, zasaženého nějakou blíže neurčenou katastrofou. Ty sám tyhle práce dáváš do souvislosti s traumatem z atomové války. Dávám nějak, ale dneska, když se na to dívám zpětně, tak mám spíš pocit, že ty obrazy souvisely víc s tím, co jsem si o tom myslel, když jsem je maloval, než že by to, souvis že by to byly ilustrativní záznamy těch vzpomínek. Já jsem docela dlouho se věnoval jako psychoanalýze a nějak jsem prostě tam docházel, asi sedm nebo osm let, a Myslím si, že třeba tyhle ty věci vznikaly v tom období a mám pocit, že tam je jakoby něco, co třeba jsem neřekl během těch sezení, ale co se prostě jako nějakým způsobem vizualizovalo v těch obrazech, než to spolu nějak souvisí. Jako ale opravdu si myslím, že to, bylo, že to bylo daleko víc spojené s tou dobou, ve které jsem to maloval, než tou, na kterou jsem vzpomínal. Jako jo. Ale samozřejmě, že teď prožíváme nějaký jako, že taky nějaký strach z toho, co se stane, třeba i, že se vyhrožují atomy a bombama prostě a, a jsou tam ty jaderné elektrárny. A těch informací máme milion. Tenkrát vlastně jako se zjistilo, že se něco stalo, až když ten jaderný mrak byl, já nevím, na Čvětském nebo kde prostě, že, že vlastně tady asi všude přešel tak tahle ta jako nejasnost, takový jako člověk nevěděl prostě, že se něco děje asi a přitom nikdo to nepotvrdí, nikdo o tom nemluví. Pak taky nějaký strach z té třetí světové války tenkrát probíhal poměrně intenzivně. Já si pamatuju, že jsme se byli podívat jako u někoho na filmu Americkým den poté, kde Spojení státy byly napadnutý Ruskem a státy byly celý jako na atomovou bombou, tam prostě těm lidem různě padala kůže a tak. Takže asi tyhle ty fóby a strachy byly jak hodně jako přítomný nějak nevyřčeně v té společnosti. Teď je to naopak furt vlastně Zároveň jako děti jsme uh, neustále trénovali na nějaký atomový nevýbuchy. Jasně, výbuchy. No, no. Si pamatuju, jak jsem se bála, že se udusím v plynový smrdutý uh, masce, že no. to nebude dechat. No, vzpomněla jsem si na tyhle pocity, když jsem viděla znovu tvoje obrazy tělocvičný nebo jídel z roku 2009. Určitě to s tím mělo hodně společně. Na tom jižním městě ještě bylo, že vlastně tak nebylo to asi na tom sídliště, ale že byla populační nějak, boom se říká, že nějaká exploze ty husákovy děti, nebo takže nás bylo hodně opravdu ve třídě, 30, 35 myslím. A teď právě jsme dělali někdy ty pochody jako do lesa s tím, že jsme byli zabalení v nějakých jako pláštěnkách a tak. A že logicky to znamenalo, že kdyby se něco stalo, tak my budeme někde v lese a rodiče budou někde, já nevím. A pak tam se začalo stavět to metro, tak se o tom metru říkalo, že to metro bude ten Kryt. Ten kryt potenciální. Hmm. Ty informace, které se šířily mezi lidmi, byly jiný než ty, co se oficiálně k tomu jako vyjadřovaly. Hmm. Zní to jako horor, teď, když se tam bavíme, <laughs> čím jsme si jako děti procházeli. Hmm. Ten prostor, ve kterém mám pořád pocit docela velké úzkosti, nebo, nebo nějakých apokalyptických výjevů, závěrů, tak se objevuje i na obrazech tvé poslední výstavy v DOXu. To, co by ale mohlo překvapit, je téměř výhradně malý formát těch kolem 70 vystavených děl. Není to tak, že bys dříve malé formáty nevystavoval, ale pokud si uvědomuji, tak vždy byly v doprovodu, nebo spíš tvořili doprovod obrazům větších formátů. Proč jste se s kurátorem Otto Urbanem rozhodli pro takovýto typ instalace? Právě jak zmiňuješ, že malý obrazy byly vždycky součástí nějakého toho celku, který se jakoby vystavoval. Většinou je to několik větších, pak, nebo naposledy to bylo několik větších obrazů, pak pár středních a pak vzadu jako deset malých obrázků, pět malých obrázků. A já jsem začal mít pocit, který se hodně vykrystalizoval během instalace, co jsme na vlastně naposledy s Otou dělali výstavu v Praze, v instituci bylo v Národní galerii v roce 2019, kde byla taková stěna, kterou tenkrát navrhl Tomáš Svoboda jako architekt, kde byly ty malé obrázky takhle jako opřený, bylo taková jako napůl knihovna, napůl, takový zvláštní výstavní prostor a mě pak postupně začalo docházet, že ty malé obrazy mají v sobě jiné, člověk musí pracovat jinak s tou energií a s pozorností. Jako o to možná šlo, tu pozornost. Taky další věc, že ho člověk obsáhne celý na ten jeden pohled, jako, což taky byl moment, který byl důležitý. Tady je výběr věcí za posledních třeba sedm let a chtěl jsem to vyzkoušet a O to jsem vděčný, že byl takže jako, jako vstřícnej vůči nápadům umělců, se kterými pracuje že mi přišlo, že to, že to je moment, který není moc akcentovaný jako v umění nebo vůbec současným umění. Ta intenzita těch i co se týče nějaký práce nebo soustředění i času prostě na těch velkých a na těch malých není až tak rozdílná. Jako, že někdy se mi stane, že jsem se na tom malým zasek, prostě dělal jsem na tom 14 dní, což může být ekvivalent toho, jak člověk pracuje na velkém obraze. I když samozřejmě tam je to jinak, protože něco předěláte, pak to se předělat znova a znova a znova. Myslím si, že to nejsou studie, dřív to třeba byly dřív ty kusy malých obrázků, mohly fungovat jako studie k velkým nebo nějaký momenty, které se na těch velkých objevily. Teď je to prostě takhle, jinak to být nemůže. To se prostě změnilo, to se stalo. Předtím to tak třeba zřejmě nebylo. Zastavme se ještě u techniky proškrabávání, se kterou pracuješ a kterou je možné, nebo díla, která jimi byla vytvořena, jsou k vidění i v doxu. Ta technika byla primárně ovlivněná nějakou jako vzpomínkou na dětství, protože je to technika, kterou jsme se učili nějak všichni asi už i ve školce nebo prostě nějakým brzkým mladým věku, že vlastně se ten papír se potře voskovou barvou, to se pak přetře tuží a to se proškrabuje a člověk vidí, jak ty barvy vystupují. Tak mi to přišlo jako přitažlivý z tohohle z toho důvodu, že to je odkaz na nějakou jako infantilní techniku. Člověk očekává nějakou jako větší něžnost. Ty výjevy byly poměrně jako brutální, takže mi i ten, ten tenhle ten rozpor jako přitahoval. Pak taky tam bylo, že to jako by z grafita, ale prostě jako nějaký odkaz by v tom mohl být. Pak se mi líbilo, že vlastně jsem používal grafické prvky jako jehlu na suchou jehlu. Potom se mi líbilo, že vlastně to třeba i souviselo s nějakým tím jako vozovká, že člověk jako proškrabává se k něčemu, co je skrytý pod povrchem a zároveň mě bavilo to, že to je vůči malbě inverzivní, že vlastně v malbě přidáváte, tady ubíráte z toho povrchu a tak. A taky se mi líbilo, že vlastně je to negativní svět, je to vlastně jakoby svět v tom negativu, v té kresbě, takže prostě to bylo spousta momentů. Nicméně v DOXu jsou vystavené práce, které nejsou jenom pro Ne, ne, ne na Nejsou jenom proškrabávání, je to naopak těch posledních pár let. Se, jsem prostě technologicky přišel na něco, že se dá, pokud nějaký vrstvy proschnou v nějakých jako intervalech, tak vlastně uh, mohu pracovat uh, vlastně pořád s olejem, což mi umožňuje hlavně se vyhnout tomu, že u té jsem se musel zastavit a tu vrstvu té by nějak totálně zafixovat, protože tam hrozilo nějaký technologický pnutí tak v tom případě je to všechno olej a já můžu vlastně i do toho škrabu, co je vyškrabaný, vstupovat expo s olejovými barvama, takže um, jakoby ten, ta škála je jakoby větší těch barev i těch přístupů k tomu samotnému. Jako je to jak proškrabávaný, tak prostě malovaný. Zároveň je tam takový kabinet, promítací malá místnost, kde jsou ještě po starém způsobu, přes diáky promítaný, velmi dobře nafocený kresby z tvých denníků s hudbou. Je to vlastně takový soundtrack, ta hudba a vůbec bych tě poprosila, jestli můžeš něco říct k té hudbě samotné Jasne. a samozřejmě k tomu tvému denníku. Uh, tu hudbu to dělal Daniel Vlček, my jsme spolu spolupracovali, teď konce ještě navíc připravujeme, měli bychom to snad zvládnout dokonce výstavy vydat desku spolu s nakladatelstvím Torst, která navazuje na to, že jsme v Torstu vydali s Viktorem Stoglovem gotickou duši, který jsem dělal ilustraci. Pak jsem vlastně s Monikou Načou natočili, zkoušeli takový program, jako audio program, který jsme měli v DOXu a teď konečně po těch x letech tam se podaří dotáhnout do konce, tak Daniel vytvořil takový soundtrack pro výstavu, který jsme si původně mysleli, že půjde v celé výstavě. Nakonec jsme to omezili na tenhle ten prostor a nechali jsme ho jenom jednou za, myslím, že 30 nebo za 40 minut, převodná asi 20 minutový. A e tam funguje trošku jako tak nějak jako rušivě, že najednou se něco ozve, člověk pořádně neví, co a třeba se i vrátí k tomu ty projekci a znova, nebo zůstane třeba v té výstavě ještě takový nějaký jako rušivý element spíš. A tady u těch ty deníky těch vzniklo pár, myslím, že dva už jsou v nějakých jako institucích, tenhle ten jsem ještě úplně nedodělal, tak ten ještě mám, ještě na něm čas asi něco dodělám. A já jsem dlouho nevěděl, jakým způsobem to prezentovat. Zkoušel jsem to jednou vystavovat, jakože si k tomu lidi mohli sednout a prohlížet si ho. A to bylo vázně to, že musel být naproti kustot a asi tam byly i nějaký rukavičky. A už nebylo takový jako trošku komplikovaný. A napadlo mě vlastně, když jsem o tom přemýšlel, že vlastně by šlo využít tenhle ten prvek že vlastně ty fotografie fotil Tomáš Souček, vyfotil je vlastně klasicky na, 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 film, není to jako digitální stopa, takže ty diák existují jenom jednou, víc jich prostě není. Jsou v tom, v tom karuselu prostě jako, což je ten starý kodakový systém, který ještě tak jako hezky cvaká a vrčí, což byl další jako, jako půvabný prvek a, a oni působí jako nějaký pokus o nějakou přednášku. Ty kresby nejsou vyloženě přípravní nebo ilustrativní k těm obrazům, spíš je to nějak jako samostatný prvek. Myslím, že teď je to nejblíž tomu, jak ty věci vlastně představit tak, aby se udržela nějaká exkluzivita toho zážitku a zároveň byly prostě přehlédnutelný a nešli se jako zničit. Mluvili jsme o Danielu no. Vlčkově, je to výtvarný umělec, ale mm -hmm. také hudebník, možná ho posluchači, posluchačky znají z kapely Střešovická, Kramna. Mm -hmm. Co si pustíš ty, až se vrátíš dneska do ateliéru? No. Pokud se tam dneska ještě vrátíš. No, zítra. Asi se vrátím, ale já jsem byl včera s bratrem na koncertu Tindersticks, tak jsem mm -hmm. říkal, pustím Tinder Tindersticks se hemu. Tak přeju dobrý poslech toho, co si budeš pouštět v ateliéru a děkuji ti za rozhovor. Tak děkuji za, za rozhovor a za dobrý otázky. Díky. Vám, milí posluchači a posluchačky, děkuji za pozornost. Aktuální výstavu Josefa Bolfa s názvem Melancholie vnějších mezí můžete v centru DOX navštívit až do 5. ledna příštího roku. A podcast Myšmaš Art si můžete pustit kdykoliv na běžných streamovacích platformách. Každé pondělí v 6 večer je pro vás připraven nový díl. Stačí se jen přihlásit k odběru. Ten dnešní pro vás připravili Miša Vrchotová a mistr zvuku Petr Šoltis. A tak jako všechny ostatní díly vznikl za podpory Vinternicovi tak naslyšenou příští pondělí.